lidi, já vás vítám u mého nového videa a dneska to bude zase z Robloxu a budeme hrát Theme Park Tycoon. Takže tady už máme svůj Theme Park. No a podle mě můžeme už postavit něco. Tady nám už radí tutoriál, že máme postavit takhle první atrakci. No a snad se nám povede postavit náš pěkný zábavný park. Takže vezmeme klípeč, což jsou vlastně ty vchodový na tu atrakci. No a teď to můžeme podle mě teda dát open, otevřeme to a koupíme tady teda nějaký to obchod. Tak a můžeme už hrát normálně. A pak bych tady koupil třeba ještě pizzu takhle, no. To podle mě bude dobrý. A možná takhle hot drinks, no. Tak jo. A teď by to chtěla zase další atrakci, si myslím. Takže třeba Swing Ship. Ta není vůbec špatná, takže... Jo, aha. Ale to je trošku dražší, no. Tak koupíme volný pád, ten je dobrý, taky. Koupíme ho třeba sem. Sem dáme takhle vchod. A takhle vedle dáme hned východ, no. Takže dáme klípeč. Takhle to tam hodíme. Normální. A zase to propojíme. A teď bych... A můžete třeba ještě i to vyzkoušet, když chcete. Počkat. Mně teďka nějak nejde do toho nasednout. Jo, Fk. Tak, a dám testing a zkusíme to. Dáme si pohled z první osoby. Ať máte lepší zážitek. No a my teďka budeme padat. Ty. No a tak to potom celou takhle... Prostě to potom takhle padá. A já bych řekl, že to můžeme otevřít, takže to otevřeme. No a oni lidi přijdou za chvilku. Nějaký ještě. Kolik máme peněz? No, docela dost. Já bych koupil ještě něco. Třeba Space Rings, ty jsou levný. Ty koupíme. Takže třeba sem bych je koupil. Takhle to. Takhle vám klípeč. No a zase to propojíme. No a pak si tady můžete postavit třeba i svoji, to je roller coaster, si můžete i postavit, když chcete. Ale to je fakt hodně drahý, vyjde vás to draho, ale jde to. Jde to. To třeba tohle. Zkusíme to sem dát. Je to můžu dát i takhle, jo. Já to zkusím dát třeba sem. Jo, aha, to tady taky nějak pojede takhle, jo. A není to moc drahý. Jo, počkat, já musím dát nahoru, co? Jo, aha, ale oni by tam potom nemohli projít. Tak to je ale blbý. Tak to teda nechci v tom případě. Destroy.
No, tak to postavíme, ale to nevypadá vůbec špatně jako. Já bych to dal třeba sem. Takhle, že bychom udělali menší zatáčku. A pak rovně. Takhle takovouhle průčí. Takhle rovně. A že by to třeba takhle objíždělo. Takhle jako ten park. To by nebylo vůbec špatný, ale pojede takhle. Takhle zase rovně. Takhle to bude objíždět ten park. To je super. Jo, ale potom kudyma budeme vést tu cestu, že jo? To jsem nedomyslel. Tak počkat. Aha. V tom případě remove. A já bych to udělal třeba no. Víte co, já to risknu a zkusím něco. A to jako nemůžu udělat takhle, jo? Tak to je teda pěkně blbý. Jo, aha! Jo, tak v tom případě je to v pohodě. Tak to není v pohodě. Tak v tom případě to uděláme jinak. Takhle to pojede. Takhle to dojede sem. Zase jsem to nevymyslel. Remove. Ano. To si snad děláš srandu. A hele. Ano! Teď jsem to pokazil. Pojede to teďka? Asi ne. Protože já jsem sem nedal tu station. Proč? Za co mě trestáš, bože? Nebo počkat. Aha, dobrý. To je v pohodě v tom případě. Abych udělal někde tady. Ale to zase musíme upravit. No to musel celý. No tak já bych se s váma asi takhle rozloučil a